Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Já vás vítám u dalšího Let's Playe. Máme tady velmi zajímavou mapu a ještě o dost víc zajímavější tohle lobíčko, protože to je fakt jako trampolína, to je hrozně hustý. Je to mega. Tak a přistanu, jsem tu. No a jsem to společně s Jakubem a Marvem. Ahoj hoši. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Čau. Takový ninja skoky. No a máme tady vánoční mapu Tower Defense, protože to je jedna z mých oblíbených miniher a já si pamatuju, že ty jsi milovník taky těch Tower Defense map, tím myslím Marva, nevím jak to má Jakub. Ano, miluju to. Protože já jsem dřív točil jednu a ty se z mě ptal, jestli to i můžeš točit a už to je docela dávno. To už je hrozně dávno, to už je třeba rok a půl dozadu, ne? Neuvěřitelně, se divím, že si to pamatuješ. Máš u mě pamatuju, malý bezvýznamný plus, gameříku, máš u mě malý bezvýznamný plus. Děkuju. No, asi to zatím rozjedeme na easy, my budeme muset předpokládám něčit minecarty. Nechal jsem tam easy. Jo. Minecarty ze skla jsou neviditelný a většina věží je nevidí. A pak tady jsou shulker minecarty, ty spavnujou víc minecartů, když umřou. To znamená, že se jako rozdělí na nějaký další. Něco jako slimeové v Minecraftu. Jo, přesně, přesně. A že si o nich můžeme přečíst víc v enderbedně a to je tady. Já jsem vůbec nevím, co se jedná, hoši. Já jsem úplně zmatený. Nevíš, je Tower Defense? Ne, vůbec. Hele, Tower Defense je styl hry, kde ty máš za úkol ubránit svoji vlastní základnu. Který jo, musíš to jsou jak ty hry na telefonu, nebo normálně to, jo. Jo, že bráníš ano, prostě, ano, ano, bráníš jo, něco je, svého je, vždycky. Ano, je to jako hra, ano. Počkej, Jakube, podívej se na mě. Aha, cože? Wow. Jakube, Minecraft je taky hra, víš to? Ale já jsem skočil k němu. A to se nějaká naše věž, protože se dá prodat. Ano, přesně tak. Tady se to píše, že když klikneš... OK, teď ji mám v ruce. Pomoc, a ty můžeš vyupgradeovat. Pomoc. Já jsem to spavnul na něj. Kámo mě teďka taky vyhodil úplně nahoru. Můžete, prosím, děkuju. Tower, tak. No a tady se psalo, že červeným konkrétem ji prodáš, to si asi udělal. A pak se dá takhle postavit a vylepšit. OK, jo a takhle se dá prodat, hustý, tak jo, jdeme na to, já už se totiž těším, protože tahle mapa vypadá, že bude fakt hodně propracovaná, tak jsem zvědav, hele, víš, jsem jak hodně poznáš, zvědav. Že ta mapa je fakt dobrá, že nezačíná odpočet od 10, ale od 7, kámo. Hoši, a my hrajeme spolu nebo proti sobě? Máme hrajeme společný spolu. Peníze. Počkej, já přemýšlím, co je naše base, a odkud budou chodit. Jo, tady je naše base, jasně, ta červená vlaječka předpokládám, a budou chodit teda odsuď. Tak já tady zkusím dát Skeleton Tower. A peníze máme dohromady nebo každý zvlášť? Já bych řekl, že dohromady. Marve, zkus něco položit. Ale Skeleton Tower bychom, ale počkej. Ne, my to musíme dát někam líp. Sem, kámo. Aha, jo, máme to dohromady. Víš, proč sem? Hele, já už ji nemůžu prodat. Gamer, abych ji prodal za půlku ceny totiž. No, tak to nedělej. Tak já dám, až začne wavka, jo? Dobře. Kámo, jak to zařvalo a ta hudba, taky vám to hraje, takový jo, jako... Jo, počkej, on to dal na dobrém místě, ono to jezdí odsuď. Ano, Jakube, to jsem tady zkoumal mimochodem. A to sejmulo ten minecart, nebo co jezdí? Minecarty, ano, minecarty jezdí, ano. Hele, já jsem dal takhle, ať dva tady spolupracují spolu. A potom potřebujeme to dát trošku jinak, jo? Ale tam bych dal nějakou lepší než u skeleto, nějakou dražší. Kámo, hele, už to nestíhá moc a já ti řeknu kam a proč. Ano, tady, protože bude střílet na obě strany, ale nedával bych sem skeleton, ale dal bych semka tu třeba B. Nebo tu no ale na no, to nemáme, že jo, my musíme sem dát skeleton. Ježiš, to přežijem to jedno kolo. Kamo to dám já? Já se bojím, že to bouchne, no nic. Nebouchne. Startuju další kolo. Jdem na to. Ale to ne... mají dvě srdíčka tady. No už tři. Už tři. Kámo, no a jsme... To dáme, jdi, pohoda. Ale možná bych tady dal... To bylo těsný, dej sem tu B, yes. Co bude dělat ta včela? Já jsem tam chtěl spavnout BU. BU? A my je vlastně ty věže můžeme i vylepšovat, hoši, takže... Dobrý nápad, že bychom je vylepšovali. Jo. Stovku to stejně vylepšit. Počkej, teďka se musíme podívat. No, protože zda to zvládne, že jo? Pojď, aha. On nadává takhle jako damage na všechny, ale dává ne, nedává slow náhodou jenom. Mně přišlo, že jsi zpomalil, možná je to kvůli těm zatáčkám. Ale ubrali mi životy.
Ale co budu dělat teď? Musím kamo... Tady bych dal Skeleton Tower. Jo, dej tam, rychle. Yes. Tento musí dát, kámo. Jak nic, kámo, koukej. Hele, já si myslím, že jsme to neudělali dobře tady s ní, protože ona jako to zpomaluje, je to fajn, ale my chceme něco, co bude útočit tady. My chceme zpomalovák třeba na nějakém jiném místě. Slow duration. Ale možná, jak jsou tady ty tři u sebe, tak možná ten zpomalovák by se hodil reálně jako tady. Že tady můžu být dvě věže a zpomalovák. Tady ne? No jasně, ano. Jo, a tady se dá věž normální. A tady mám taky. Mám prodat? To ne, to neprodám, to se prodá hrozně za levno. Já bych prodal tu včelu. Za půlku ceny, kámo, my se hrozně zrušíme. To ne, zatím to nechej, zatím myslím, že další vlnu přežijem v pohodě. Je pravda, že by bylo dobrý... Já zkusím upgradenout ty z toho skeletona, můžu? Jo, no. Zkus. Tohle v pohodě. Ale to dáme. Ale ne, ta včelka má plošnej damage, podle mě. Má plošnej damage a slow, já jsem u ní čtu, že increase damage, attack speed range and slow duration. Takže jo, když ji vylepšíš, ale za 200, tak to zvýší damage, rychlost útoku, dosah a dobu toho slowu. Vylepšil jsem tady další věž, kluci, jo, když tak, aby tady jsou proti sobě, okay. Aby je tady pořádně sejmuli. Budeme tam mít dva rotačáky, fakt kluci, věřte mi. Ty krásno, ten střílí rychle. Hele, vidíte to? Jen bych to neříkal. Máme dva rotačáky, tady máme. To nepotřebujeme nic jiného. No. Ubrali mi jako hodně, Pojď, Bill. Ty bloky se tam jako mění v tom, vidíš? Počkej, on se respawnuje. No, on totiž mění barvu, ten blok. A potom... Podle barvy, no. No, to znamená, že vlastně ty... Několikrát mu musíš ubrat a ty myslím jo. Si, že by to tady chtělo něco. Ne, to dá já bych skeleton. Si našetřil na Creeper Tower, kuci. Věřím skeletonovi, koukej. Kámo, pojď se podívat sem, takhle dozadu. Tady, jak je ta cesta, to je úplně stvořený na něco, že to zpomalíš a pak do toho prostě mlátíš, jak šílenec. To je pravda. Víš, třeba sem. Tady bych dal ten zpomalovák, tady. I tady na ní může útočit totiž, víš? Ty krásu, to je mega dlouhý. Ale našetříme si na Creeper Tower, já bych chtěl vidět Creeper Tower. Pouštím. Můžeme to dělat tak, že vždycky by se ten nákup nechal na, že bychom se střídali. Že, dobře. Že teďka může být Marvex, pak Jakub a pak já. A vlastně když nebudeš chtít kupovat, nebo když si budeš myslet, že to bude lepší, tak můžeme počkat, víš, jako kolo a pak koupíš ty. Možná bych vylepšil toho skeletona, hoši. Já bych teda dal Creeper Tower, kámo, ale dál. Jakoby aby jsme dali tu vlnu, víš? To není problém, ta vlna, to je v pohodě, jakoby moc stresuješ, možná vylepšíme, okej, to jo. No, já si myslím. No, jako myslím si, že by to něco chtělo myslím tady. Myslím si, že to bude potřebovat. Ale tady, kamarádi, já se tady dám Creeper Tower. Jo, něco jsem tam chtěl dát, tak aspoň, že tam je Creeper. Už jedou ty vozíky, nebo kde jsou? A on je zničil. Odkaď? Náš skeleton je zničil. Aha. Lol. No, tak Jakube, teďka to je na tobě, jestli něco chceš koupit, nebo no, počkáme. No, moc peněz jste mi nenechali, kluci, jo, tak já bych jako počkal. Tak můžeš v průběhu, že jo, kupovat. Já myslím, že je lepší dávat ty taury tady, ať je zničíme co nejdřív na začátku. No, vlastně na tom začátku bychom mohli dát aspoň teda ty jako skeletony, tak... Ale teďka musíme počkat, až vlastně skončí kolo, aby jsme... musíš něco někam dát, protože ty modrý ty vbrají drsně, kámo. Já dám semka skeletona. Okay. A ještě let's go. A nejde ještě víc vylepšit? Jde? Za 200 pade, ale to je kámo. Zatím je overkill ještě. Dívej, tady Bea to zpomalí, easy jo. Čum, zpomaleníčko a teďka to možná, oni možná poprvé dojedou to? Ke Creeperovi, to chci vidět. A jo. No. Creeper, co budeš kámo, dělat? Jako dobrý, ale chce to něco sem tady. Počkej si, ten Creeper na ně bude mít range. Já jsem ho sem musel dát, sorry, já se... Hej, vy jste hrozně nervózní, ty jo, úplně. Ty jsi moc klidný, ty jsi úplně podezřel klidný, jak jsme se jedovej vrak. Kámo, koukej na to, hele, vidíš? Čum, Creeper, bum. A co teď? A je průšvih, jakoby někam něco musíme dát rychle. Tak já tím kádám skeletona. Trochu pozdě, Jakube, pak, že, a ještě jedno, pakže jsme tady, to... tady, Jakube, tady. Tady, onem, Jakube. Dobrý, no. Jakube, zachránil jsi to. Vidíš, pakže jsme moc klidní, ty na málem dojel. V čilu. A já bych teďka rád dal něco na ten začátek, protože to se mi fakt nelíbí, jako tady to. Dej tam skeletu na zatím, no. Musíš koukat do vzduchu, gamere, jsou kosti a kliknout. Jo, dobrý. Tak, a další wavka. Tady chci dalšího, tak, a tady chci taky... Počkej, já bych sem dal možná ten Creeper Tower, nebo ne? Ne, to je moc. Tam by bylo asi dobrý, tam by bylo asi hodně. Ale teďka už je to asi zbytečný, no. Hele, tady možná, kdyby se dalo něco, že to může hitovat z obou stran.
Víš, jakoby doprava i doleva. Mhm. Nice. A vlastně ten skeleton je má trošku zpomalený, víš, že mu tam jako nejdou tak rychle. Já bych dal jednu Creeper Tower ještě aj tady, že prostě dvakrát bouchnou. Kámo, ten modrý minecart, ten je, tyjo, ale. Ten je hodně drsný. Souhlasíte s tím, že dáme Creepera i sem, že já jsem tě vůbec neposlouchal. Jo, můžeš, dej to tam, klidně to tam na narvy. Ale teďka by měl kupovat Marvex. Tak já to tam koupím, je to tam. Yes. Tady bych se dal ještě jednou skeletona. Hele, máme tady nový minecart s Soulsandem. Wow. Tak ten je hodně rychle kaput. Zatím žije. Otázka je jako co dělá. Podle mě se healuje. Myslíš? Ne. Já jsem měl pocit, že už do něj jednou vystřelil totiž a pak mu zase přibylo čtvrtý. Hele, teďka ukáže se Creeper, boom. Pěkně. Ještě Beatus. On dvakrát střelil ten Creeper, ty krásu, jo, to je díky drsňá, tomu, díky tomu slowu právě, nice. Mhm. Tak yes. To bylo hodně v pohodě. Máme to. Já jsem tak na to koukal, až se nesměl nic koupit. Ale vylepším tady toho skeletona, jestli to nevadí. Mm-hmm. Jo, a vylepším další na druhé straně. Tady to chce vylepšovat. Vylepši, no, klidně. Hele, teďka tady jezdí bedny. Vidíš to? Oni jeli předtím jednou bedny. Už jednou jsem tu bednu viděl. Ale nemám sebe menší tušení, co by mohla dělat upřímně. Kamu, ale ta hudba do toho pozadí úplně v pohodě, tyjo. To je hrozně cool. Taková jako na chill. Ty kráso, lidi, pokud se vám líbí tady ten let's play a chtěli byste z toho víc dílu, tak rozhodně budu rád za každý like a tak. Tam tady stojí? Lol. Dobře pro nás. On dostal takovej šok od toho creepera, že se radši zastavil. Jo, tak to je na pohodu. Tak teď kupuje gamer zas. Huhu. Vole Jakub. Co, já jsem nic nekoupil. Tak, vylepšená včela. Co bude dělat? Okay. Wow, víc medu. Nice. Víc medu. No, nice. Myslím si, že tak to nefunguje. Pokud to našetří na 450, tak jich chci dát úplně na max tu včelu. Mně se líbí. Jo, tak dej, už můžeš. Za chvilku. Ještě? Pojď, už. Aha, už teď. Wow, ještě více medu. Nice. Kamu, ty to můžeš vylepšit na nějakou kolonii a potom ještě na... Upgrade tu kolonii. Kamikates, a ona tady ta včela teďka lítá sama volně. Ta bude ničit lidi, teda minecarty. Lidi. Hele, sem by to chtělo něco silnějšího než to skeletona. A nebo jako. Anebo toho skeletona vylepšíme, kámo. No ale... Yes, dáme, já bych dal těm skeletonům tady, protože tady můžou střílet hodně. Já jsem někdo vylepšil na trojku skeletona, omylem, já jsem chtěl jinýho. Hej, hoši, on jde mimo jeden. Jo, to je ten skleněný, to je ten, že ho většina věží jako ignoruje a já nevím, která věž je na to dobrá. Oh my god, doufám, že tam potřebujeme třeba Lightning Tower nebo něco. Dobrý, tak máme průser. Tak to je blbý tohle. To je blbý. Přijdeme o srdíčko asi no, protože... Ne, tak rychle něco prodáme a dáme na konci tu za těch 500. Ne, neprodáme nic, podle mě jako srdíčko je lepší ztratit. Ale chtělo by to asi zjistit, co je na to dobrý, že jo? Zničou, Marve, zničou. Jo, mám si zničit? Jo, já jsem do něj skočil. můžeme dát další waveku, no, prostě to, co já s tím. Já mám problém asi. Kde mě vidíte? Nevidím tě. Já jsem klikl na ten minecart a já jedu v něm. A nemůžu se z něj dostat. Shiftem? Jo, už dobrý. A teď 100. Jedno. Jo, jedno. Jedno. Ne, v pohodě. V tom případě bychom měli dát nějakou tu novou. Tu lightning. Já si myslím, že lightning na sklo by mohlo být. Dáme tady lightning? Jo, tam bych to dal. Mhm. Jo, pleskni. Zjistíme, no. To je prcek. Okej. No tak asi to chce ještě vylepšit, za 600, no. Krásu, to je drahý. Asi můžeme, yes. Kaleton, no kámo, Chronus, to se portuje. Lol. Ej, a ten Lightning dává až tady damage. On to dává extrémně daleko damage. Ty krásu, viděl jsi to? Nice. Hele, včelky. On se healnul. Tyjo, cože on úplně skočil na druhou stranu? Ten Creeper jim dává dobrou čas. Tenhle má hodně životu. Vylepšíme Lightning, ten Lightning je super. No, já bych počkal a koupil bych třeba toho Villagera a tak. Okej, tak jo, ponakupujem všechno prvně. Ať radši zabijem to sklo, že? Počkej, teďka kupuje Jakub? Ano. Mohl bych něco. A počkal bych teda asi, no. Jakube, počkáme. Počkáme na Villagera. Mě zajímá, co dělá. Aha, už můžeš koupit Villagera. Jo, a kam ho mám hodit? No, nikam chytře, počkej. Počkej na Blaze Power, kup Blaze Power. Možná sem bych ho dal, tady. Za tebou. Jo. Tak, ano. Blaze Power za litr, let's go. Oh yes, doufám, že to bude střílet na dvě strany teda. Doufám, že to bude lítat nějak na dálku, zatím to ignoruje. Hmm.
Kamo. A když si vylepší, tak zvýší se dosah. Počkej, ukaž teďka možná. Vystřelíš. Co dělá? Kamo, tak co to je za věž? Hele, zase tady máme to sklo, no. My jsme se o tom mohli dočíst více v té enderbedně, ne? Není tady někde náhodou? Nevím. A možná, když naletíme nad místo, kde můžeš něco koupit, tak zda... Yes, můžeš si to přečíst vlastně u toho. Ono ti to píše, že kolik to ubírá a co to dává, když si otevřeš inventář. Prý to střílí firebally. Jo, teďka jo? Hele. Teďka jo, ten blaze už, funguje. Už to nice. Počkej, minus 3. Jo, to bylo, už vím za co. Počkej, nestartuj. Počkej, máme tisícovku. Blazeové dávají 25 a v závorce 75. A villager, kámo, to ti generuje prachy, to chceme. A tak chcem, vypadá to, že... Počkej, ale tak villager bych dal nakonec asi někam. A co bude? Někam, kde bude zbytečný jako hodně. Co třeba takhle sem? Tady. Okej, okay, hoď ho tam. Ty kráso, ale jako fakt netuším, co budeme, čím budeme moc zničit to sklo. Co nám chybí vlastně za věž? Jo, máme všechny už. Hele, tak můžu upgradeovat na kolonii? Můžeš. A teďka, já jsem dostal nějaký elixir. Proč to tady hoří? Jo, to asi o toho blaze, že? Revealing honey. Určitě ano. Toxy. Já tady můžu dát nějaký toxins. Wow. Aha. To možná fungovat na ten. Tak to možná bude fungovat na ten minecart, že ty, když jako ty věže hodně vylepšíš, abych vylepšil ty skeletony. Mě zajímá. Ne, počkej. Ne. Udělal jsem to. Když tady dáte toxins, tak to znamená, že budou otrávený ty minecarty a budem to ubírat i cestou. Mhm. Hele, reveals glass, ne, glass cards, to vlevo, revealing honey. To potřebujeme, for duration they are slowed. Nice, dobre, tak to potřebujeme vylepšit. Ora, tak to máme hned. Nice. Let's go. Jo, za 500, no. Takže hnedka mu to tam pošlem, až budeme mít money. Vylepšil jsem to. Nice. Jo? Jo, už máme revealnutý. Reveal honey to, máme to na max, to píše. Super. Ale ten blaze zavrát co dobrý damage, ale stejně bych ho možná jako vylepšil. Ale tady je to sklo, vidíš? Jo, a už se mu ubírá normálně, nebo ne? Jo, ubírá, jo. Jo, dostalo dobrý čoury. Hej, dobře, nice, to ničíme. Dostávaj. Co dá toho skeletona ještě víc jako na max? Teďka mi to píše, že upgrade je tady za 500, že to zvýší damage a 25% čipů dává slow. Což je docela taky jako dobrý, ale my tady ten slow nepotřebujeme. A pak upgrade na drauna. Kámo, ten ubírá hrozně moc, to potřebujeme za 400. Počkej, a nedáme ho semka? Ale on bude pomalej střílet, jo, jenom abys věděl. To bude střílet 0,4. Tady? Ne, na začátku musíme mít kulomety. Dobře, tak jsem udělal kulomet. Jo, dobře. Cože to, kolik má životu ten command block? Vidíš to? To je jak boss úplně. To bude asi nějaký boss menší. Ale dáváme mu čoura. O tom se tam psalo, no, o všech těch minecartech a tak, ale já jsem si říkal, jo, to určitě jako časem si to tady přečteme, víš, ono jich tam bylo asi 15, takže si myslím, že jsme tak třeba v 5% hry. Aha, on ještě žije. No, stal se z něj pak normální minecart a ne jeden. On se množí. Ale možná tady, gamere, bych upgradenul tohle lumpa. Tady by to něco chtělo, kámo, něco silného. Kámo, blaze bych sem dal, ten má dosah 25. Jo, dej ho tam, insani ho tam dej, gamere. Ale to chce 1000, to nemáme ještě. Takže musíme šetřit chvíli. Tak, hotovo. Wow. Nice. Hej, tak ten honey tady na startu. Gamere, upgradenu jsem tady toho ledovýho. On teďkom, když zautočí, tak ty minecarty, které jsou zpomalený těma 20% šípama, tak zároveň hoří. Okej, okay, to je hustý. Ty, už tady jedeme dobrý kombička teda. Yes. A tady toho chci taky vylepšit, tady toho skeletona, ten se mi líbí. A nebo ne, tady toho vlastně, protože ten může útočit jak sem dopředu, tak potom doprava, ne? Teoreticky. Jo, může, no. Tak vylepši. Hoši, já nevím, jak se to stalo, ale včelky máme na maxu úplně ve všem. No a ještě jednoho vylepším, kámo. Yes. Funguje to krásně. Tady je beacon teďka. To nevíme, co dělá. No, hoši, jako nevypadá tohle moc dobře, možná ty peníze necháme, musíme trošku šetřit, protože... Já jsem tady zrovna utrácel. Pardon. Tady toho je teďka hodně. Co dělá beacon? Dobrá otázka. Zatím jsme to nezjistili. Jestli neboostí ty ostatní, víš, krásně, třeba. To je hrozně moc, oni jedou hrozně rychle, jo, to boostí speed určitě. Tady bych dal něco, skeletona, rychle. Já se dám skeletona taky. A sem dám skeletona, počkej. Ať tady něco máme, víš. On je totiž glas, oni ho nemůžou ataknout, ne? Můžou. A on se healuje. Aha, on potřebuje prostě dostat hrozný čout, no. On potřebuje dostat třeba
triple creepera nebo něco asi. Já na to nemám, na toho creepera, kámo. Villager, tak... dej mu. Villager tady chilluje. Ten tady generuje peníze, tyjo. Aha, my je můžeme vzít, my tady máme nazbíraný. Aha. Dal jsem peníze. Super, no tak to škoda, že jsi to udělal před chvilkou, tyjo. Minus 20, kámo. No, uvidíme, kam se dostaneme. Ale 23. vejvka, to už je docela horký. Hele, my jsme nějak nevylepšovali creepery, ne? Myslím si, že by bychom mohli vylepšit něco. No? Či oni jsou takový chudáci tady celkem. Na 5 kill, čo? Hele, ty ho můžeš vylepšit, že on bude targetovat ty neviditelný minecarty, jo, tady ten. Tenhle se nevylepší, ne gamer, tenhle. Ten už může. Už zase letí beacon. Ten první už může. Jo, tady ten. No a ten beacon, ten nás úplně ničí, kámo. Ten beacon je špatný. Oni stojí. Jo, Bea. Nice. Beacon dostal. Nice. Nádhera. Kámo, ale oni furt jako se healují, ale šíleně tady. Oni mají víc těch bloků v sobě. A kdo je zastunoval? Já nevím, možná ta Bea. Jako ten med. A tak je dobře, že stojíš, jo? To jo, to nás jo, jako to netrápí. Jo, to jo. No, možná se to Já kudlo. Si myslím, že bychom jinak dostali, no, jako... Nechci nic říkat, ale 30. vejvku nevím, jestli dáme. Hoši, koukejte na našeho creepera. Lol, nezeraj to víc. Ty jsi ho vylepšil? Jo. Upgrade to Atomic? Vitr, upgrade to Vitr, to chci, to chci. Ty kráso, on se tomu sníží damage, ale... Ale bude to rychlejš útočit a ten druhý je, že zvětšíš damage na 70 a bude to útočit jenom jednou za 0,5. Ne, a tak speed bude jedna, že jo? Ale ne, když se koukneš na Atomic, když se podíváš. Jo, takhle. Tak ten dává větší damage. Ten jo, ale v čem je dobrý teda ten Vitr, že potom to dá... Není. Nebude, a tak speed tak ne. Tak range jenom, tyjo. Range a potom Vitr damage dává, že jo, že jako... Pomalu asi jim jo, bude ubírat. Jo, to mělo ubírat, to by mohlo být dobrý přece na ten beacon. No. Aby se nemohl healovat. Spíš tam jde o to, aby dostal šlupu, že jo, tak já nevím, no. Tehle, tak dáme vidra, jo? Pum. Ty kráso. No. Teďka oni mají ten vitr efekt. Jo, ale stejně ne, tady jeden minecart to prostě úplně na pohodu přežil, no. A teďka, jo, dá se u ní teďka vylepšovat u toho vitra. Pak? No. Lol. Attack speed, vylepšíme. Ne, ten cloud chceme. Ten cloud. Jo, a máš pravdu. Ono, čím větší ten attack speed, tak tím je to rychlejší. Ono to je naopak, než jak je to v Minecraftu. Protože tady se píše, že to zvýší attack speed a on se z 1.3 zvedne na 2. To znamená, že to asi útočí rychlejš než creeper. Větší číslo je lepší tady. Mhm. A teďka to vypadá jak? Zničili jsme? Dobrý, už jsme vyhráli. Všechno jsme zvládli. Tady to už skončilo u toho vidra s tím creeperem, oni teďka dávají hrozný bomby za tou skálou. Vylepšíme teda ten cloud, jo? Jo, to vittering myslíš. Jo, vittering bude drsný. Vittr bude drsný. Ještě bych tady dal možná včely, aby je zpomalovali. Ty krásu. Co to je, tady padá nějaký minecarty na zem? Dýně? To je ty dýně. Halloween. Hej, koukejte, oni jsou tady, oni se nějak teleportovali a lítali dolů pod... Jakube, prosím tě v klidu. Nic takového se tady nestalo. Teď jsme měli už i tady na druhé straně minecarty, oni tady mám, doničili. Mám tady problém, oši. Nějaký teleportační. Ale co, kdyby jsme sem dali něco silnějšího, jak je... Co třeba ten lightning sem tady? Creeper, dělej něco. Ten by potom mohl útočit hrozně na dálku. Hoši, to uděláme. Tak já prodám. Až my tady máme problém, ale jsem zvědavý na Vitra, jestli to teda na Blaze to tady vypne. Tak, lightning a chci vylepšit, yes, dobrý, už jo, funguje, to vidíš? Jo, tady vypíná, Yoshi, pohoda. Funguje lightning na jo, to? Jo, byl tady. No. On má nějaký neomezený range, nebo jak? No, protože on má hrozně velký dosah, vidíš, a když ho dáš do středu mapy, tak to znamená co? Že může útočit úplně na všechny. Ale stále jede jeden minecart tady. Jo, dobrý, už konec. Ty kráso, ten lightning musíme tady ten, jako vy to, vymazlit hodně. Má damage 70 a může mít damage 100. Huhu. Vymazlíme, neboj se. No a tak speed má žádná celá 25, takže jo. Já říkám, že se tady portujou úplně mega. Dívej, on tady přeskakují tu část úplně, no. A to jsou slabý, to je v pohodě. Kámo, ty ho můžeš ještě nějak brutálně vylepšit na nějakou šílenost. Jo, to bude dávat plošnej útok, nebo že to udělá jako... Jež ten plošnej dáme za tisícovku. Že to zautočí do těch minecartů okolo, jo, což je cool, super. Ale sníží to dosah, to nevím, jestli chci. Ale máme tady velký dosah, hele. Ne, to spíš to druhý, ten super hele. Kapacitor. No jasně, ale my ten dosah můžeme zvýšit a pak se trochu sníží, že jo? Takže to vlastně jsou stejný, ne? Teoreticky.
Jako jo, ale v něčem to musí být lepší. Upgradenul jsem Blaze'a, protože ten Blaze tady dělá hodně. Ten Blaze tady dělá fakt hodně, já jsem upgradenul. Vy jste pustili nějak víc wavek naraz, nebo proč jste tady tolik? No, jsou dobrý, jo. Myslím si, že tak můžeme pustit další. Ne, ne, třeba ne, takhle. Ne. Sorry, mě to nedalo. Já tady vylepším toho creepera. No tak to nevím teďka. Pohoda. No, vidíš, ten creeper prostě. Jakoby ty jsi hrozný stresař, vole. Tady toho skeletona bych možná ještě vylepšil. Ten tady úplně basic, chudák. Tak ať tady něco je aspoň. Yes, a tady tohohle skeletona bych udělal, podívejte se na mě, no. že by mohl zpomalovat. Jo, udělej to. A dobrý je, že tohle skeleton má dostřel až na tu druhou dráhu, v tom creeperovi. A jo, no tak to je hodně vymazlený. Takže on je zpomaluje, že jo, ještě, možná. Jo. Ano, zpomaluje, když je trefí, tak je zpomalý. Jo, vidím to, no, úplně, jo, teďka zase. To je super, a v kombinaci s tím Blazem, to bych ještě vylepšil 1800, no. Tak aby jsme tady měli taky jako nějakého silného. Ten druhý je na maxu? Ne, ten ještě chce 1400, tak toho vylepším. Okay. Ať to je na stejno, teďka jsou stejný úplně. Jdeme další waveku, ne? Easy. Kámo, to je úplně blíž. Skvělá minihra, jako já jsem jako čekal, že to bude dobrý už podle toho lobíčka, ale je to skvělý lidi. Kam, ale... Nahoře vpravo vlastně vidíte autora, tak si to můžete klidně stáhnout. Oh, víte, co se právě stalo? Ten Blaze úplně vypl beacon. Na ránu? Na one hit prostě ho vypl, jo. No, proto ale říkám, že je dobrý, nej. Že jo, že prostě ten... Oni spadli pod mapu. Oni jsou tady bugnutí. To nevadí. Oni jdou zpátky. Yes, oni se tady dosekli. No, takže teďka vymlátí, že jo, všechno. A vylepšil bych toho Blaze. Tak jsem dal skeletona, ať ne, se ten skeleton je kámo, ty to můžeš vylepšit na krystal? Vylepšit na krystal. A nebo na infernal, ty kráso. Počkej, o čem je řeč? O tom Blazovi. No. Ale ten krystal bych nedával, protože to může hitnout pouze jeden minecart, takže bych dal spíš ten infernal za 2400. OK. Mě hlavně zajímá, jak to bude vypadat prostě. Hoši, já myslím, že se dostáváme do takové té fáze, kde bychom měli začít prodávat ty skeletony na začátku a začít kupovat něco hustějšího. To je pravda, no. Tady já bych toho... tam dal Blaze, ty dva první bych dal Blaze. Pojďme no, to spíš prodat. Spíš ty creepery, ne? Ne, Blaze. On je tady hodně u sebe a ti creepři jako rozbombardují. Nebo tam můžeme dát villagery, no. Vlastně. Hele, mám ho tady vymaxovanýho skoro. Aha. To je důležitý, máš pravdu, na tom začátku prostě potřebujeme, aby to tam bouchalo, nějaký plošný útoky, takže... Hele, tady nám to vydělávalo jenom peníze. No i ten villager, že jo? Jo, a na to musíme klikat, zase jsem zapomněl. A možná bychom mohli vylepšit i toho villagera, ne? Můžem, no. Je to dobrý no, nápad. No, ze dvou na pět, kámo. Stojí to 1000, takže to teďka chceme udělat, jo? Protože okay. Jsme to vylepšili na začátku, takže teďka by to mělo snad být v pohodě. Oni nehýlujou se náhodou? Ne, teďka jim to ubírá víc, kámo. Yes, teďka to asi funguje. Vypadá to tak. Ale jich tam fakt hodně v sobě. No, zatím nám to generuje prachy, tak se můžeme dát ještě tak pak jako creepera bych sem dal. Wow. Aha. Počkej, já ty jsi to odbuknul! Ten na druhou stranu, to asi dobře, ne? Jako si myslím. No, záleží, nevím, kolik no. Tam je. Vůbec nejsem vystresovaný. A jo, Bea to tady zachrání, pohodě. Však tady máme pár těch minecartů. Ty kráso, hoši, ti už mají hodně životů. To nevypadá jednoduše úplně. No a ty creeperové na začátku jsou dobří. Jo, ty jsi tam vytra, aha. Jo. Hoši, chceme vylepšit toho villagera tady, jo? Yes, a vezmu si od něj 300, super. A další vylepšení je, no, zase o 3 víc, takže pak už 8. Oh, ty krása, co to bylo? Vy jste to neviděli, oni letěli chvilku dole a už jsou tady skoro u konce. To je v pohodě, my tady máme nejsilnější to, tu část. Jo, tady to je dobrý, no, tady je ten creeper, který upgradenul prostě... Upgradenul jsem Blaze, kusy, tady. Na to Infernal? Ne, Infernal, on ještě nebyl k tomu. No, tak pak dáme Infernal, ale to bych dal na začátek možná. Já bych byl možná tady, protože tady bude asi nejužitečnější. Ten skeleton chudák je nemůže strefovat tady, ten skeleton no kámo, asi nám tady něco projede. Jako, nevím. No, to neprojede. Ne, dobrý. Villager si tam chilluje, tyjo. Hoši, podle mě tady toho skeletona bychom měli vyměnit. Ne, ten je dobrý. Ten je dobrý. On střílí toho svýho ledu. Když jedou kolem něj, tak vůbec do nikoho nestřílí. A co tam chceš dát? Tak druhého Blaze tam dáme. No a skeletona spíš vylepší tady, no. Já bych tam dal něco jinýho, jako. Ty krásokých peněz. Tak dáme Blaze a podle mě ty dva Blazeové to tady zvládnou nejlíp. No tak jo. Ty jsou nejsilnější, no. Ty jo, advancement, 30. wavka.
jsem před chvilkou ještě říkal, že to asi jako nedáme úplně, tak je fajn, že jsme to teda dali. O, co je tady tohle? Proč je tam end portal frame? Kámo. Co? Co mi to portuje? Co to bylo? Proč je tady blok? Vůbec nevím. On je to portí, kam je to portí, kam je to portí? Vůbec nevím. Jo, tady to, aha. Hej, what the fuck? Blok, kam jedou? Já nevím, jak vy vidíte tady u toho spavnu. Jo, jo, oni se portují tady, do prostředka. Jo, aha, tady jich je docela školka, viď? No, lehká. Já zkusím vzít nějaký peníze u toho villagera, tam jich bude určitě hodně. 400. No tohle creepera taky vylepšíme, ne? Určitě. To musíme vymaxovat tohle. Tyjo, ono to nějak jako samo funguje docela dobře. Jako funguje to, no. No. Když tady projel nějaký auto v pohodě. Já chci zkusit toho atomika. Tak jo. Co to je? Lol. Tam jsi dal? To tady je. Všude. Lol. Je to bouchá kolem sebe. No, ono to má menší tak, dosah, ale mělo by to být silnější. To by bylo úplně nejlepší místo tady toho blaze, to je škoda, že jsme to nevěděli. To ano. Ale ono se to má ještě vylepšit, počkej. Jo, a tak spít samozřejmě. Pak po několika útocích to udělá blesky, kámo. Tak to je hustý. Koukejte, koukejte, jak rychle mi tady střílí ten vodní zombík. Lol. Podívej se na tohle blaze. Ten je brutální. Kámo, tyjo, jak je modrej, to je hustý. Hele, já vylepším tady zapali, toho. Hele, když zapálí minecart, tak začnou hořet i ty okolo něj. Tak to je dobrý. Ono by to fakt chtělo, možná sem dát toho creepera místo tady toho blaze, nebo tam dát vitra. Nebo na ten krystal. Kámo, za 3000 to dáme, dáme sem krystal. Okay, a nebo creepera. Musím na ten krystal, uvidíme. Tak týpek strider. 3000 nemáme. 3000 mi budem. A nebo můžu vylepšit ještě villagera, ono to fakt generuje kámo dost peněz. Yes, ty jsi to vylepšil? Jo, na dálku. Tam má jinou farmu teď. Tak to jak tom stojí, kámo, ne? Iron farma a tady úplně ty věci, co můžeš koupit a tak. No, nebudeme na něj koukat. Tam podívejte se ten blaze, co dává. Na tu dálku. Jo, no. Krystal tam hoď. Nice. To je moc jako brutální tady to. A ty to ještě můžeš vylepšovat. Hele, tohle je dobrý. Super to vylepšení. Kámo. Jak to downgrade ne yes, ty. Yes, přesně to jsem chtěl teďka udělat, hotovo. A dal bych i ty ostatní. Prostě ať je to. Yes, vymaxuj to. Jo, už je to na maxu a ještě tady to. Já jsem fakt zvědavej na to, až to tady bude střílet. Tyjo, ještě, to bude ještě. Brutální věc. Jo, ty jsi to vylepšil, viď? Už jo, to. Jo. Ještě jeden upgrade. Bonusový damage za vteřinu. To je prostě jak vitra všechno dohromady. Tak máme to hotový. Ty krása, už toho jezdím mega hodně. Ale není problém, kamaráde. Díky tomu máme jenom víc peněz. No, no, true. A možná bych dal pryč tohle skeletona, dal tady creepera. No, to bych chtěl asi prodat, to už je trapný, no. Koukej na to, jak je zaměří a prostě ničí pomalu. Kámo, vidíš to? Je dobrý, že oni zaměří přes ostatní věže. Jo, no. Tak, tady máme 800. Já to ještě vylepším. Na jenom farmu? Za ty 2000, když už tak už něco pořádného. Ale musíme chvilku počkat. Hoši, koukejte, kolik toho jede. To by chtělo ty plošní věci, to dělal ten lightning, myslím, to vylepšení. Počkej, já dám, jo, dobrý. To je hustý. Ale chceme, aby se nám peníze automaticky sbírali. To je hopper? Jo. No, tak to tam dej, ale počkej, tady už musíme pak udělat, že to udělá ten chain. Jo, tady to, za tisícovku. Já to vylepším a to by mělo dát plošný útok tady. Mezi ně. Hoši, tady toho skeletona dáme pryč. Tady ty skeletony musíme postupně odstranit všechny. Tady asi dáme TNT. Tady jsem dal, že to může zastunovat ty minecarty. Jo, tady je, že to přemění ty minecarty na ty normální, ale to nechceme. Gamer, víš, co tohle to dělá? Ten villager je na max? Ty krásno, ono to může hitnout 20 minecartů najednou, asi ze 3 jsem to vylepšil na 20. No, ano. Koukej, teďkom, když umře ten golem, tak hitne minecarty a vyhodí do vzduchu. No, tak to je dobrý. Tady ty vitry máme vylepšený, nemáme. Já jsem tady teďka vyměnil toho skeletona za pořádného creepera, tu věž bouchací. Já bych možná na ten začátek dal ten lightning, co je tady, protože to útočí plošně hoší. A nebo něco jiného plošního, jako hodně silného. Wait, this is not good. Hoši? On spavnul něco.
Ale teďka už dostane dle mého, možná. Počkej, vylepšil jsem to tady. Yes. No, projede. Kámo. Ale nebude to ten, silnej, že jo? Ubralo nám to hodně. Příjemný. Hoši, musíme udělat na začátku jednu důležitou věc. Tady, jak je ten skeleton, tak ho musíme prodat. Já jsem původně chtěl prodat vitra, ale to by byla asi blbost. Musíme sem dát tu lightning tower a já vím, jak ji vylepšit, aby to dávalo útoky jako do až 20 minecartů. Přesně tak je to udělaný tady. Okay. Že to hitne 20 minecartů současně, takže mě to jenom nechte vylepšit teďka, ať to může frčet pořádně. Okej. Okay. Nebo a villager nám už to teda bere sám, jo, takže tam nemusíme chodit. Co to je? Kámo, to jsou ty, jak to nabiješ a pak se můžeš respavnout. Jo. No a mi přijde, že jim nic neumíráme. No. Jakoby, halo? Ale tohle se umře. Tak se respawnul. No, jestli jsme neskončili náhodou jako teď. Tady jsem dal attack speed na max, ať to tady bouchá co nejčastěji. Pojď, bouchej. Jo, hele, ten mu už taky útočí. Vidíš? Jo. To je dobrý. No a teďka tady ten je zpomaluje taky. Vidíš, jak je to dobrá věc? Jak to hity úplně všechny? Ono je dobrý mít to namixovaný, no. Tohle. A tohle, yes. Už to je vylepšený tady. Někde by se nám hodil ten Honey, protože moc si tady nespomalujem na konci. Ještě udělal jsem novýho villagera. Počkej, ještě tady máme volnej vzadu a tady máme tu včelu na jedničce. A tady není moc... Aha, tady máme tři u sebe, tady bychom mohli něco vymyslet. No jasný no, tohle přehlížíme prostě. Tady by se hodila ta... Ne, vlastně ne. Ta Honey, když bude tady, tak je to asi lepší. Takže tu bych vylepšil. Tak tady by byl možná dobrý ten lightning ještě nehodit. Asi jo, tady spíš, tady bych ho dal. Uh-huh. No tady. Tady no, tady. Hele, ono to střílí včely, já jsem tam dal něco jinýho. Lol. Tak, tady už máme taky vylepšený na max. Ale ty včely dávají hodně velký damage. Ten lightning. Který myslíš? Tady ty? Ten úl, co jsem... My jsme tam měli dvě naproti sobě, víš? Jak oni lítají, ne zatím, prostě. To je jak navigovaná raketa. Jo. Já dám ty včely ještě tady. Tady jsem zrušil skeletona. Mhm. Dáme tu kamikaze sem. Tady bych dal možná toho creepera nebo něco takovýho. Hoši, zrušíme tady toho skeletona a dáme semka něco. Co byste dali semka? Tak Blaze, já jsem ho vylepšil úplně na max tady toho týpička. A dáme tam Blaze'a a dáme tam toho Blaze'a, který má ten krystal. Jo. Ten strip podle mě bude hodit. Jo, tady to. OK, co to bylo? Jo, vlastně 40. wavka, viď? Yes, takže pojedu... A jo, jedu po sebe, nejedu ještě? No, to je spíš prostě možná kvůli tomu portálu, co tady je. Vidíš, teď jsou neviditelní asi. Nebo se nějak portujou, nebo... No, teďka jsou tady. A on je mimo kolej. A jak tady jedou bokem? Kámo, to co je za barvičky tady to všechno, to je šílenost, vidíš to? To je hodně crazy. Já se v tom už vůbec neorientuju, jako bych chtěl říct, že... Jo, tady je ten boss, kam uvidíš, kolik má to? To je netherite-ový blok. Co? Kde? Tady, jak jsem já. Tady, vidíš? Tady. Netherite-ový bloky. No? No, jako už jí nevím, možná jsme dohráli. Nedohráli. Neházej flintu do očíte takhle brzo, gamere. No, vzhledem k tomu, že těm netherite-ům až tak moc neubíráme, tak jako nevím. Neubíráme vlastně vůbec nic. Jo, tady ten krystal je ničí, tady ten je zvládá jako ničit, ale... Jo, on jim dává hrozný čoury. Vodním muž jim dá. Nice. Jo, dobrý, to asi přežijem ještě. Jako ty krystaly jsou podle mě nejvíc OP na ten late game. No tak je to z toho Blaze, že jo? Blaze je vlastně nejdražší, jo. Co tady je, takže to dává i jako smysl. Možná bych jeden krystal dal sem jen tak. Chamo, co to jede, koukni na to. Samý netherite, píkny. A toto hrajeme na easy, jo, bych chtěl jako říct. Ono možná tady to už začne jezdit třeba ve 20. wavece, bych jako si tipnul, když je to dáš na hard. A nebo tady máš méně věží, otázka je, co z toho, no. Kam teď jenom netherite bloky. Jenom netherite, no, ne? A nebo soul sand? Jenom. Soul a netherite. Jo, ještě soul sand je tam, koukám. Já jsem si říkal, že to vypadá trošku jak soul sand, no. No, ale kdyby jeli jenom netherite, tak by to bylo hustý. Ty kráso. No a ten lightning nedělá téměř nic. Dle mého to je imunní na ten lightning. Nebo se mi to zdá? To ti zdá, není to imunní.
No, hele, tady nám to dle mého už něco ubere, ale pořád tam cítím to, že ty dva krystaly na konci prostě budou silní, kámo. Čelky jedou tady teďka, dobrý, vidr taky. Dobrý, no, tady neprojedou úplně moc. On si jich neprojede. No. Ale targetu to špatný, jo, dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Projede, projede, viď. Jeden projel. Si projede, a no. V pohodě, a za pohodě, kolik? Panové. Tak za 20? 25, OK. Projedou 4 a končíme, vlastně 5. No. Ty kráso, kámo, já si myslím, že jako... Nevím, no, nevím... Tady toho ten creeper je podle mě pek ničemu. Nevím, jak to zvládnem. Já právě nevím, jestli to ubírá damage. Podle mě ne. Ubírá, ubírá, uskočili srdíčka teďka. Jo? Kámo, teďka projede minecart, já si myslím, že tohle, dámy a pánové, je bohužel konec. Dokázali jsme to do 45. wavky. Myslím si, že se nemáme jako za co stydět. Hrajeme to tady lidi, teďka koukám přesně hodinu. To je celkem úlet, to mi vůbec nepřišlo. No, jestli se chceme podívat, tak tady máme tu enderbednu. A tam jsou ty minecarty a netherite. Imunní na bomby a efekty. No, takže byl imunní i na ty na ty zpomalení a tak. Počkej, emerald tu dělá 250, když jako umřel, pak tam byl ten respawn. Jo, ten respawn měl vlastně jako 4 životy v uvozovkách, jestli to chápu správně, že to funguje jako prostě ta... No ten beacon tak dělá to, že hýluje všechny okolo sebe. A jo. Oh, kámo, ale víš, co je nejhorší, že tam byly ty netherite bloky a soul sand. A soul sand, když umřel, tak udělal to, že netherite bloky okolo mě byly imunní na jednu smrt potom. Aha, no, super. Tak to je ten hrozně silný kombíčko, no. Asi jsme si tady to měli pořádně přečíst předtím, no, ale ty kráso. Dobře, si stejně podle mě nezapamatovali všechno. Hustý. Lidi, jestli se vám líbil dnešní let's play a takováhle zajímavá mapa, tak příště zase něco najdu. Tady to jsem mimochodem teďka našel na Realmech. Myslím si, že zrovna dneska nebo včera to tam přidali, protože 3 dny zpět to tady nebylo. Takže je to velká novinka a jo, doufám, že jste si teda užili video a zase u nějakého let's play. Zatím ahoj. Mějte se krásně, ahoj. Čau.